jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme další nějaký vodní park. Zkoušeli jsme ještě jeden, ale tam nás nasral jeden kluk, takže jsme to nedělali. A jdem se převlíknout do plavek. Venda říkala, že tady jsou i plavky. Jo, prý tady můžeš si dát dokonce jakože nějaký zdarma plavky, i když teda nevím kde. Tady, hele, free swimming clothes. Hele, tady vidíš tyhle ty? To jsou jako asi pro kluka. Hoho. Jsem na, dobře, tak ne. Počkej, nahá Maki. Ne, žádná nahá Maki nebude. Proč ne? Dobrý. Ale tyhle ty se mi i líbí, Vendo. Když jsou teda, nevím, no. Mně se líbí. No nic, jsme předlečený vhodně do bazénu. Je léto, takže všichni prostě bazén zbožňujeme. Ano. Obecně vodu. O, vidíš, Maki, ty tobogány tady nahoře, to je něco podobné, jak jsme byli tam, jo. Ty víš kde. Jo, jo, jo. Takže jdeme rovnou na to. Dobře, bohužel tady není ten. Teleport tu je za 50 robuxů. Ale máš to permanentní. Ne, budem chodit. Ježiš, ten nějaký kluk má i ty moje plavky, jako ty holčiči. Ježiši, a vážně? Hustý. Ty jo, přesně tohleto chození, teďka jsme byli vlastně s Vendou a jsem nesnášela. Hele, tady je něco pro dva. Ukáž, počkej, hned se ptám. Takže žlutá, anebo... Tak se je podobě ještě nahoru, takže jdem když tady na tohleto. A počkej ještě. A jak se to zapíná? Nevím. Jak se... Ha, teďko, můžem. Jsme vevnitř. Dobře, dávám první osobu, koukám taky pod nohy. Čekám, co se teda jako bude dít teďko. Už to zavřelo. Už ti to odpočítává. Oh. Koukala jsem blbým směrem, ale dobrý. Tak tady suverénně byste si rozmátili čumák. To teda. Ale vypadá to dobře, teda abych se přiznal. Jo, vypadá to hustě. A znova jít nahoru. Jo. To je jak v normálním akvabarku, vždycky furt les nahoru. Jo, ježišmada, teďka jsme měli naposledy nevím kde. A nehorázně mě boleli nohy, jak chodíte ty blbí. No tady nejsou schody, takže to je v pohodě, ale tam jste měli ty schody a to bylo eskalátory, prosím. Jako, jo, no, bylo by nejlepší, kdyby tam ty eskalátory byly, jenže bylo by nejhorší, že to nejde takhle, jako když to je na elektřinu, že jo? No, jasný, ale tak něco. Hele, to je to pro čtyři, koukám. Oh. Tak počkej, tak musíme teda počkat, než jdeme se tam... za sebou? Můžem. Dobře. Pane, musíme počkat, než se tady něco splavne, doufám, protože... Doufám, že neodjedu. Já jim doufám, že ty lidi nám to neseberou. Hele, skoč tam na to. Tak, dobrý, sedíme. A jedem, teda aspoň doufám. Krása, udělala jsem si ještě jednu fotku. Dobře. Prostě ta... Ne... Jedem. Wow. Jo, ale to je cool, to taky jasný, bylo... to je jak ta... no... No, víš, co myslím. Vím, co... Myslíš. Jo, přesně jsme se doplnili. Jinak jdem tady na ten růžovej nahoru. Můžem, to vypadá docela velký, jakože... No, jsem zvědavá. Tady je pěkně nějaký fialovej, chtěla jsem původně říct oranžový, jo. Nepletu si barvy teda občas. Dobře. Ale teď jdem na růžový. Fuj, už jsem myslela, že spadnu. To bych fakt nechtěla... Dobře. Jedu! OK, kdybych jela asi tudy jako samovolnit, jo, tak jsem mrtvá, ale dopad je dobrý. Dopad je fakt dobrý. Jsem tady. A si vím, že pak tady se objeví nějaký žralok. No to teda, ale je dobrý, že takhle dělaný jako víc co, samo o sobě, že to je dělaný, že prostě ty dopadneš do toho moře, že nemusí skoro dělat žádný bazény. Jo, to si myslím, že je právě i výhodný, že... Nezabereš vlastně tolik prostoru tím bazénem. Jo. Hele, nedáme si tu něco, a když o to nejde, tak nemyslím, že tam něco si nedá toho nic. Hele, bylo by to hustý, kdyby jo, ale bohužel. No, kam jdem dál? Hele, tamhle je něco zeleného a žlutého. To je nějaký žralok, dobře. Ok, teď jdem na to. Kousek od... Nějaká lanovka? Oho, bysme taky mohli zkusit. To je taková ta ladovka, že můžeš jakoby, že z toho chytneš a... A jedeš. Jedeš dolů. Tak jdem do žlutýho, ten je totiž tam jo. Tím směrem. Jsem se seknul, dobře, ale... Já dělám dost divný... piruety, bych řekla. Já bych to tady dala. Já taky. Hledala jsem pro to vhodné slovo, který i když není, ale... Snaha se cení. Dobře.
Tak jo, bylo by hustý, kdyby to bylo pro dva, ale spíš asi ne. Jako jsou tam dvě lanovky. Jo, ne, počkej. Tak co? Myslím si, že ta druhá je asi rozbitá. Jo, je! Dobře, ono ti to chytlo za vlasy, víš to? No, čaplo mě to a jel jsem. Jo, tak asi ta jedna je fakt rozbitá. Dobře. Taky letí. Dobře. Dost zajímavý, nebo takhle, na dost zajímavém místě to bylo. Ale dobrý, jako jo, jo, jo. Čaplo tě to za to, za vlasy a už si jela. Jo, to se musí nechat. Hele, jdem na ten žlutej. Dobře. To byl takový baky docela velký, takže... Aha, to trošku mi tady chybí speed. Hele, já jsem se koukal, on je za Robux, no. Že máš jako permanentní rychlost, no, ale... No, jasný, ale taky nevíš, jaká bude ta rychlost. No. To je zase taková takový... To radši, když už, tak si teda koupím ten teleport, než speed. No, ten teleport mi přijde, že by byl celkem fajn, no. Ale tak nevadí. Ale to bude celkem krátkej, podle mě. Vez tam. Ještě jsou tak úplně... myslím si, že v reálu bych asi byla pěkná kaše. To teda. 100%. A ještě ten zelený jsme nezkoušeli. Z maky je pěkná kaše. By byla pěkná kaše. Dobře. Ne je, ale byla. Byla by. Byla by, ano. Dobroš, tak vylezem nahoru a jdem. Jo, jo. Hej. Maky, Dobrý, jedu. Jedu do tebou, jsi tě předjel? Já jsem se zasekla. Já jsem tě předjel, co to je? Hele, tady jsou nějaký malinký, pojď sem nalevo. To bude pro takový to jako pro ty, pro víc lidí, ne? Nebo co myslíš? Jo, tyhle ty. Tohle to. Ok, tak dáme si závod? Jo. 3, 2, 1, jasně, že Makina tam byla dřív, aby to dala dřív, jasně. Jo, jo, jo. Ještě na začátku byly tyhle ty malinký a tam byly vlastně do toho trysku. Hele, tady dokonce nějaká i beach party, a to je prý coming soon. No tady dáme byly mrňavý do bazénu. Mhm. To jsme taky mohli zkusit. Si viděla ceduli Pernament Run, si jsi mohla koupit. To je dobrý. Úplně to, úplně jako dobrý. A jinak, ještě já bych si zkusila ještě jednou teda pro ty čtyři, to se mi celkem líbilo. A ještě potom chci vidět ten růžovej, ten jsme nedělali ještě. Dobře. Můžem? Jo, teď. To je tam dřív. Oh, udělal si lepší salto, nebo co to bylo? Kotrmelec. Růžová, nebo která? No, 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 tady ta růžová, tady ještě je velký, ten jsme ještě neskoušeli. Tady vlevo. Myslíš fialovej? Tohle je růžová. To je fialový. Maky to nad náma je růžová. To je fialový, to vedle je růžový. Co vedle? To je svítivá růžová, to je růžová. Dobře. Nebudu se hádat. Poznám růžovou, měl jsem to na hlavě. Dobře. Tak okay. Jaký jsou moje plavky? Fialovo-růžový. Dobrý, tak aspoň, že to... OK. Tak jo, je to růžový, no. No, no takový, ale do fialová. No jo, ale je to růžová taková, no. Světla, hrozně. No, z jakýho úhlu, předtím to vypadalo jak fialový. Dobrý, jsme dole. Tak jdem na ten velký teda. Jo, ještě jednou já chci pro ty čtyři, to se mi líbilo. Počkej, tady máš toto jako nějaká, vidíš to nahoře nad náma, to je takový to, taková ta překážková dráha, tady to nade mnou, vidíš to? No, no. Takový to... Jak je to třeba v těch stromech? No jasný, ale tady je to parkour. A nechceš to zkusit? No tak to musíš ale sám. Ha, přemluvil jsem Makinu. Zkusit to můžem, sice si myslím, že se nikam jako moc daleko jako nedostanem, ale... Zatím v pohodě. Jo jo, v pohodě, A kde seš ty? Padla jsem dolů. Aha, já jsem taky dole. Takže ještě počkám na tebe a když tak to kašlem. Pojď. Je pozor, že takhle přeskakuje, že jsem to procházel tím černým, no. Aha. A to mám teďka jako obskočit. A tak to jsem v háji. To dáš. A vidíš, jsi na druhým.
Vypadá to hrozně. Dobrý. No vidíš, paráda. Paráda, ty to normálně dáš až do konce. Ty? Já jsem dole. Jaha, ty jsi spadl? Kde jsi spadl? No, právě přes ty černý, jak tady jsou teďko mezi tím, tak já jsem přes to šel, jsem myslel, že můžeš přes to jít. Ježi, tak to je logický, že přes to nemůžeš jít, ne? Aha, no. A kdo to dal? Maki to dala. Sice až na druhý pokus, ale dala to. Čumím celkem. Já taky, co si budem. Tak jdeme ten žlutej. Ještě ten žlutej a asi myslím si, že jsme vyzkoušeli už vše. A s jakým jsem? Jo, to chození je fakt hrozný. Ale to žlutý je tady pro ty čtyři, to fakt fajn, jako, to se to se mi, jo, já jsem šla úplně na druhou stranu, ale dobře. To se mi taky líbí. Mám fakt, jak jsme byli teďka v tom akváči, tak tam byla atrakce pro tři. A byl úplně s urampou a úplně boží. Teda sice to bylo dost nepříjemné, když jsme tam naráželi jako do těch trysků, těch vody, ale bylo fakt to boží. Už tam budu skoro. No, zrovna tady máme jeden. No to nestihnu. Ale on vody jel zrovna. No, to bych nestihla stejně, už jsem tady. Paráda. Takže už se jdem připravit. Ano, ano, čekáme, šup. Jedu. Teda nejhorší je fakt asi, když čekáte na tyhle ty věci. Dobrý, sedíme? Sedíme vepředu. Paráda. Jo. Jo, jedem. Dobře. Máme tady pasažéry, který by tady neměli správně být. Právě no. Tohle je fakt dobrá atrakce. Ta se mi líbí. Jo, je to cool. No nic lidi, já si myslím, že tady bychom to mohli v klidu krásně ukončit. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.